naše nealkoholické zachmílá. Thank you.
Hezky. Výborně. Můžu koupit novou fanu.
Let's go! Wow! Tak to se lako. Oni byli úplně u nás. Úplně ten seděl. Já mám video. A taky jsme ho dabovali. Tak teď už je na sebe. Tak ahoj! On to je vlastně jelen. Mamo, ovce jsou Baru, fatý, ono to, je, to je vlastně jelen. Domácí kozy vznikly z těch Thank you.
ten potok otáčí. Točí se ten potok. Točí se to točí. Oh.
O, o, o. Vrtáme troprkrtky. O, o, o. Zaplatí. Smí se projet po trati. Yeah.